Tak a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho třetího hosta, kterým je Lenka Klicperová. Lenka Klicperová, když tak mě opravte, když to řeknu špatně, je fotografka, ale taky reportérka nebo novinářka, nositelka několika cen presfota, že jo? Ale fotí ve válečných oblastech a zónách. My tady máme některé fotky, které jsou z fotografického i obsahového hlediska úžasné, ale při představě, že tam jste, zrovna u týhle to teda neplatí, ale u těch ostatních, tak člověku jde mráz po zádech. A vy teď jezdíte hodně do Sýrie, že jo, a do Iráku nebo kam? Většinou přes Irák do Sýrie. Tady už máme. To jsou fotky, jak je vidět přímo z místa války, že jo? Že to, že prostě... Tohle je přímo v první linii na řece. První linii. Eufrat, přehrada Tišrín. A kdy? Tohle bylo únor 2016. Únor 2016. No a jak jste dospěla k tomu, že jste... se dostala na takovou pozici, která je teda taky nebezpečná ohromně, tak jasně, že... No, tam jsem dospěla velice jednoduše. Přijeli jsme na takový post opevněný kurdské armády. To rozhodla. No, tak to je složitý proces, já bych radši řekla tohle, to bude jednoduše. Tak si říkejte, co chcete, no i to je. To taky, podívejte tu fotku, no, to je... No, tak vy mě nenecháte. Ne, podívejte na tu fotku, tu jste dělala vy. Jo, ano. No, to je výmluvná fotka, ale je strašná na druhou stranu. No, jo. To jste série manželky džihadistů z Islámského státu. No, počkejte, na to jsem zvědavý, vy jste s nima dělala nějaký dokument, nebo co, že? Nebo rozhovory? My jsme dělali rozhovory s kolegyní teď v Raqqa, v dobité Raqqe, nebo respektive v uprchlickém táboře blízko Raqqa. A podařilo se nám na kameru dostat asi 10 těch manželek, těch nejtvrdších džihadistů z celého světa, protože to jsou většinou cizinci. A řekněte mi, tak je, jako, jak byste to shrnula, ty rozhovory s nimi? Jak na vás působili? Oddaný? Některý byli velice nešťastní. Hlavně z toho, že ten Islámský stát už skončil. Jo. A že už si nemůžou užívat těch výhod toho... Privilegovaného postavení, toho, že měli přísun peněz. Měli vlastně všechno, na co měli se vzpomněli. Měli se dobře, jedna paní říkala, já jsem měla takového oblečení Louis Vuitton, několik iPhoneů a oni mi to všechno, ty kurdský vojáci, zabavili. To je strašný. Bylo to strašný, no. Ale tohle je taky strašný. Jo, tohle je z Aleppa a to je rehabilitační centrum. No, ale čili většina, nebo některý byli také nešťastní, ale jako nějakou reflexi toho, co je Islámský stát pro nás, jste tam vnímala, nebo měla pocit, že některý to vnímají? Některý ty ženy nám dali velice nevybíravým způsobem najevo, co pro ně jsme my, káfir, nevěřící. Jo. My jsme pro ně úplný povol, jo. A počkejte, vy jste tam jako fotografka, vy jdete teda s vojákama nebo s armádou, ale jste jako... No, já jdu většinou s Kutilovou. To je kolegyně. No a armáda tam moc není. Ne, ale vy jdete s kolegyně. No ne, ale jak se tam dostanete jako do toho prostoru? No, tam, že? Prostě přijedu s Kutilovou, no. Přijedete s Kutilovou a řeknete, kde se tady střílí dneska? No tak v zásadě tak nějak. Jo, oni řeknou, dneska se to mele dole, v údolí. A vy teda s Kutilovou vyrazíte tam. Jo. A jdete, až jako vidíte, že najednou... No, jako někdy se to stane opravdu takhle. Třeba když jsme jeli na ten Tišrín, tak my jsme prostě jeli. A teď našemu fixerovi jsme říkali, já my ještě než přijedeme na tu frontlinu, tak si potřebujeme skočit na záchod. Ano. No a přijeli jsme na přehradu a furt mu říkáme, my chceme na ten záchod. A teď všichni tam takový jako začali kolem nás poletovat, hrozný zmatení všeho. A mě teď jako tak úplně, tak tady jako běžte na ten záchod. Tak my jsme zalezli do té boudy. A teď najednou slyšíme první dopad nějakého minometu, no tak jsme zjistili, že jako čuráme na té frontové linii. Že jste přímo na té linii. No, oni to ani ty naše fixeři nevěděli, že už se ta fronta přesunula jako na tu přehradu. Ale tak zase na tom záchodě, když slyšel minomet, tak by mě to urychlilo jako... Já bych se velmi rychle vypucoval tam, no. Ale oni nás pořád strašně prudili, já jsem říkal, že tak počkejte, když no, už tady... Řekni vám, nestřílí ten idiot, jsem tady na... No, ale... Já myslím, že vám to zajišťuje nějaká organizace a řekne, tam budete ve 14 hodin, tam vás převezme tenhle pracovník těch jednotek. Jako největší umění je vůbec se dostat na tu frontovou linii. Jo. No.
No ne, protože oni jsou ty organizace různý, mezinárodní, humanitární a tak dále. No, ty ale ty tam nejsou, když se bojuje. No, ty tam nejsou, ty jsou někde vzadu, že jo, nebo se starají o ty lidi, co utíká. Tak. No a teďko mě zajímalo, jak tam vy teda pronikáte až k té frontě, nebo jakým autem jedete? Nebo? No, takhle, přesně, jedem většinou nějakým normálním civilním autem. Jednou jsme jeli takovým... Jako si půjčíte auto někde, nebo co? No, náš fixer, což je člověk, fixer? Který jako překládá a zařizuje povolení. Aha. No, a tak no. Ten jako samozřejmě musí zařídit ten je místní, nezná ty poměry. Místní, přesně tak, často je to třeba místní novinář. Aha. No a s tím samozřejmě to už to auto zajistí. Jednou jsme jeli na frontu a to jsme měli fakt nejmenší auto na světě, to byl takový ten nejmenší Renault, který jako měl ten podvozek úplně strašně nízko, teď jsme jeli nějakýma šílenýma kopečkama tam. Na to pak zjistil, že tam někde je snajper a teď jako to pidi auto. Vy říkáte tyhle ty pojmy jako snajper, minome, tady zkusáte záchvat smíchu. Já se vždycky vzpomenu na ty humorné příhody, jako z těch... Jo, veselé historky z války. Já mám spoustu veselých historek z války, jo. No ne, ale počkejte, tak on půjčí to auto, teď už tomu rozumím, on je místní, takže on zjistí, kde je ta fronta a kudy tam se jo, dostat. Jo, když to jde, tak to zjistí. A teď tam jedete. Když to nejde, tak to zjistí až na mě. S tou vaší kolegyní, jakže se jmenuje? Markéta Kutilová. Markéta Kutilová, jedete s Kutilovou, mně se líbí, že jedete s Kutilovou. No, mě no. Taky. A jedete s Kutilovou a najednou on řekne, že už bude brzdit, protože už dál se mu nechce. Nebo vidíte armádu, no, tam jsou většinou checkpointy, takže dojedete k nějakému checkpointu, ty vám řeknou, jako máte povolení, nemáte, když nemáte povolení, tak jedete zpátky. Když no, máte vy nemáte povolení. Já si povolení musím předtím zajistit. A vy si zařídíte povolení jako fotograf? Já si zajistím tam. Povolení jako novinář, to už je úplně jedno, co. Ale jako někdy to povolení je třeba, já nevím, 3-4 dny práce, že chodíte furt jako... A to je povolení na vstup do válečné zóny. No, aby vás to vzali v té armádě, která tam bojuje. Že? No a tak vy projdete tím checkpointem. No, máme to povolení. No a pak je to různý, no. Pak, co jsem začala říkat na začátku, tak třeba do té opravdu jako těžké bitvy se člověk fakt dostává blbě, jo, protože i ta armáda, s kterou tam jste, tak řekne, jako nestojí nám to za to riziko, nepustíme vás až takhle dopředu. No a mně se podařilo jako zrovna být v dobrý moment na dobrém místě, kdy tam chyběl nějaký vysoký velící důstojník. A tak já jsem viděla takhle nějaký 4 kluky, jak si berou zbraně a jdou do auta. Já jsem říkala fixerovi, že jedu s nima, jestli jako jim to řekne. A jo, jo, pohodě, tak pojď s náma. No věděla jsem prd, kam jedou, že jo. Pochopila jsem to, až když jsme tam přijeli, oni zastavili. Počkejte, oni si vzali pušky, šli do auta, byste jo. Si vzala taky jednu. Já jsem si vzala svůj foťák. Svůj foťák, jo, a šla jste, takže oni viděli, že máte foťák. Jo, to oni věděli, že jsem novinářka, všechno dobrý. No a zjistila jsem to, že jo, když oni přijeli na tu, tam byla taková jako obraná linie, takový jako kopečky, který jako já bych nazvala krtincem, nikoli v zákopy. Jo. No a tak oni tam vyběhli s těma zbraněma, teď si tam lehli a začali střílet, jo. No a já jsem stála u toho auta. Jste si ostřila, jako... Co jsi říkala, no tak... Ještě nestřílej, počkej, já si tam dám jiný objektiv. To naštěstí ostří na autofokus, to je dobrý. No ne, ale... Ale manuálně se musím samozřejmě být schopná i v té chvíli nastavovat čas a clonu, to jako... No a takže oni stříleli, byste fotila? Já jsem se tam vyběhla, někdy jsem si našla nějaký krytí a pak jsem, když jsem se jako uklidnila, že jo, trošku, no tak jsem si říkala, tak musím se vždycky posunout tam, kde jako bude nejmenší pravděpodobnost, že na mě budou střílet, ale zároveň, abych zase něco vyfotila, že jo. No jo, to je úskalí toho fotografa, když člověk najde dobrý kryt, tak většinou nemá co fotit, že? No právě, no, takže jako je to trochu. No a tak a tam jste pobyla nějakou chvíli? No jsem pobyla nějakou, já nevím, podle mě tak třeba 2 hodiny. Nebo a pak zase je, se s nima stáhnete nebo s někým? No to jsem si myslela, ale oni mě trošku překvapili tím, že jako zase ty 4 borci se rozhodli, že jako jdeme někam, to jsem nevěděla kam. A my jsme šli vlastně asi, já nevím, půl hodiny vlastně tou odkrytou krajinou, která tam byla vidět, že pod palbou pořád, jako to tam byla ani minuta bez nějakého výbuchu. Opravdu? No, já už jsem věděla v tu chvíli, jsem si říkala, že to prostě nejde přežít, že tak jako už to nemá cenu, nemá ale cenu. Nějaký ty fotky půjdu jako, dělám. Že jdu, ale už to jako... Já jsem se s ním vám furt povídala, to bylo hrozně vtipný, že o něm mluvili jako rád. Máte zvláštní smysl pro humor, jako. No, a takže... mluvili kurdsky a arabsky a tak já jsem si říkala, tak to tady nebudu obtěžovat s angličtinou, no, že? Tak jsem na ně mluvila česky. No. A do toho...
A do toho jste slyšela celou dobu nebo viděla, že se střílí teda pořád? No. Pak jsme došli na další post, tam jsme zase jako chvíli teda oni bojovali, já jsem se tam snažila něco nafotit, no. Pak na nás Islámský stát poslal tank, no tak to bylo jako opravdu chvíli. Jako, že se objevil tank, jo? No, prostě se tam objevil tank a to bylo vidět, že teda i ty ostřílený bojovníci jako lehce znervozněli. No, těžce znervozněli, jo. Ale jak se jim podařilo přivolat leteckou podporu a ten bombardér teda ten tank zahnal, takže jsme byli zachráněni. A tam vlastně řekli jako jediný anglický slovo, který uměli. To bylo hrozně pěkný a vtipný, to slyším do dneška. Tam zvrčel ten bombardér, že oni zachráněný euforii a teď říkají Friend Obama. Že mě taky ne, zachránil Friend Obama. No dobře, a teďko žijete s nějakým partnerem? No jo. A co on tomu říká těm vašim výletům? No tak, teď už skoro nic. No ne, tak to musí být zvláštní, ne? Když, jako takhle, když žena někam vyrazí, prosím, ale zrovna tam, tak to bych znervózněl. Tak ono se na to člověk postupem času zvykne asi, že tak jako to dávkujete, že prostě nejdřív odjedete do toho Konga, pak se přesunu teda o Afghánistánu. No já vím, ale tak jako má člověk strach o vás, vnímat, jako, no ale tak. On si naštěstí myslí, že jsem něco jako Superman, že se ze všeho jako vylížu sama své pomocí. Jak to víte? No, já jsem si jistá, že to tak není, ale on si to myslí. No ale jak víte, že on si to myslí? No on mi to řekl několikrát. Jo, že jste Superman? No tak v zásadě, jinými slovy, ale... Ale vy jste trošku Superman. No to si teda nemyslím. Ale je dobrý, když se to některý lidi myslí, to v každém případě. No já myslím, že tam na té frontové linii, když se vozívá někde smích, tak si člověk řekne, tady je Klicperová s Kutilovou. No, to je pravda. No ale tak strach máte taky, ne? No ale on se tím smíchem tak jako líp odbourá, no. Takže já se tam fakt směju, jako, nebo já, když jsem přijela vlastně... A nerušíte tím ty vojáky? Jako... Pro mě představa, že mířím a vedle... Tak... Napal to do něj, jo! Jako nevím. Bych malinko zešílel, jak vás poprosil, jestli byste mohli do zákopu vedle. Nebo představa vůbec, že se soustředila za mnou jako... Je to pravda, no, já jsem ještě hrozně hlučná, takže já jsem slyšet... Neby se smějete tak srdečně, jako. No, to je pravda, no. A taky druhá věc je, že hrozí vyzrazení kvůli vám. Ne, tak musíte vědět, že když to kolem všude lítá a je tam kravál, ale... tak se můžete smát z plná hrdla od ucha k uchu, jak chcete a nikomu to vadit nebude. Já vím, ale oni vystřelí světlice a na to se ozve. Takže je jasný, že tam někde je Klicperová, čili tam budou vojáci. No, tak nějak to je. Je to takový zvláštní stav, tam je napětí, že jo, a stres a tak dále. Ale to jsem chtěla říct, já když jsem právě přijela z tady té klíčové bitvy, tak Markéta byla na tom bezpečnějším místě a přijela a točila se mnou hnedka rozhovor, že jak jsem vysedla z toho auta, tak mě natáčela. To se jako skoro nedá použít, to je jeden obrovský záchvat smíchu. Když jste se vrátila, počkejte, není to porucha? No. To není porucha, to je stresová reakce, že jo, klasická, jako někdo... To já jsem teda taky pořád vystresovaný, ale úplně no, makravinama teda. A kdy pojedete zase? No, tak já doufám, že tak za měsíc už bych zase jako mohla být na cestě. A kdyby tam se to podařilo nějakým způsobem uklidnit, tak co budete dělat? Neobávám se, že by nebyly další váleční zóny. Já mám ještě naplánovaný potom Somálsko. Liby, takže to jsou zase jako další destinace. Je pořád kam jít. A ono bohužel se zase určitě něco objeví. No. To je taky pravda. No nicméně všechno čest vaší práci a děkujeme za to. Děkuju. Lenka Klicperová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teď vám Debbie ještě zaspívá. Debbie, prosím. Měsíční světlo se blíží po reliefu tvýho těla a těžký oči se klíží po velkém třesku vybouřená a u srdce mě bolí. Jsem chycený v tým gravitačním poli, vrátím se zpátky na Mars, ty na Venuši, pár hvězdných
Mimoza na Venuši, s tou hvězdokupou dál půjdem každej sám. Splašený hvězdy nám skrotly a konstelace byla skvělá. Oběžný dráhy se protly a srazily se naše těla. A hlava se mi motá, jak na mě působí tvá antihmota. Vrátím se zpátky na Mars, na Venuši, pár hvězdných roků, pár galaxií dál. Zpátky na Mars a na Venuši, máš, co jsi chtěla, já mám, co jsem si přál. Vychládá žár a prach si sedá. Zpátky na Mars a na Venuši, svou hvězdou kupou dál půjdem každej sám. Máme tu problém, rádio mlčí, prohrávám bitvu o planetu Terra. A tvoje blízkost mě mučí, jsme dva měsíce Jupitera. A spolu padáme dolů a hoříme jako roj meteorů. Vrátím se zpátky na Mars, na Venus. Pár hvězdných roků, pár galaxií dál. Zpátky na Mars a na Venuši, máš, co jsi chtěla, já mám, co jsem si přál. Vychládá žár a prach si sedá. Zpátky na Mars a na Venuši, svou hvězdokupou dál každý sám.